No a od té doby mi začala čurat na postel a mám říct, že to je špatně. Oni normálně nechci. Nebo když mu dám jídlo, tak se cpe, jak kdybych ho nikdy nenakrmila. Hola, hola, další video. Takže slíbila jsem vám to kočičí video a psali jste mi mega moc o něj, takže ho dneska konečně uděláme. Takže co bude v tomhle kočičím videu, jo? Asi vám řeknu... They're so cute. Ví, co mají dělat před tou kamerou. A tady mají to oblečení a ladíme, koukejte. A mám na sobě pyžamí, kočičí pyžamo. Jenom pro tohle, ne kecáme, už ho mám dlouho, ale koukejte, jak se k sobě hodíme všichni. Milo je tyrkysové, já jsem taky, prostě look at them. You guys are so cute. Já vám každou protahuju Milo, koukejte. Joj, ty jsi tak dlouhý, že se ani nevejdeš do kamery. Teďka asi to nefíluje. Ale nejdřív vám musím ukázat, jak jim stříhat nechty, jak jim myju, protože to potřebujou už. Dělám to zhruba jednou za týden, samozřejmě občas zapomenu, že, ale měla bych ho hodit do vany, ale já to podle mě nepřežiju. A lidi mi to furt říkají, ať ho hodím do vany, že to prostě jinak neumyju, ale I'm so scared. Takže nejdřív jim střihneme drápky, který oni moc nemusí, ale it is what it is, protože to musíme udělat. A už slyšíte Majla, jak tady sto. Tyhle ty nůžky jsem dostala naštěstí od té chovatelky a jsou to zatím ty nejlepší nůžky, co jsem měla. Jsou takovýhle, nevím, není tady napsaná ani značka, takže vám asi neřeknu, odkud to je. Ale když jsem si pořídila Kiwiho, tak se nenechal vůbec jako ostříhat ty nechty. A prostě teďka už je na to úplně zvyklý a je to úplně super and I love it. Byla to možná dokonce líp i než jako Milo, jo. A jak je Sphinx, tak on má dokonce i špinavý ty nechty, takže musím utírat ubrouskem. Koukejte. Pardon, to neuvidíte. I'm so sorry. Oni mňoukají fakt, jak kdybych je úplně trápila. Počkejte, zapomněla jsem na ten palec. A stříhám to vlastně tak, aby to nebylo jako, že Milo ví, co se děje, tak už tady dělá scény, jo. Musíte to stříhat tak, aby to bylo furt jako skosený, jakože když máte ten nehe, takhle, tak tu špičku takhle dolů. Aby to bylo furt jako trošku ostrý a oni si to pak jako upilujou sami. Když to bude jako rovný, jakože jenom takhle, tak to bude prej nepřirozený pro ně. Dělám, co můžu, aby se měli co nejlíp, jo? Takže don't judge me. U toho Sphinxe je to fakt na nic, že oni mají ty drápky nebo ty prostě prsty fakt špinavý a zanesený tím jejich olejem. No, oni ty zadní nohy moc nemusí. It's okay, baby girl. Musíte umět je dát do té pózy, který mi je příjemná. Jakoby zadní se tak často jako nemusí dělat, ale vzhledem tomu, že jsem je nedělala docela dlouho, tak je udělám. A musíte fakt dávat pozor na to, že oni tam mají tu žílu. Ew, tak tenhle ten je špinavý jak prase. Ew. No takže ten olej, on se jako mega zanese. A pak je to disgusting. Ale koukejte, docela to zvládá. He's super chill. Dřív jsem musela balit do ručníku jak burrito. Totální chudáka. A ten u toho řádil jak plašený. Takže za chvilku jdeme na Majla. Ale můžu vám mezi tím něco říct. Počkejte. Jdeme utírat drápky. Tady jsem si koupila, já nevím, jestli jste viděli můj reel na Instagram, pokud mě nesledujete, ale tady to jsem koupila takový ubrousky a utírám ho takhle, jakože utírám mu takhle tímhle i tělo, ale i drápky a ty drápky jsou nejvíc špinavý, ty jsou mega nechutný, jakože. I'm sorry, Kivi, že tě tady takhle expozuju, ale it's true. You are dirty. Si nemůžeš ani umýt ty své drápíky. Nevím teda, jestli to je jako těžký, nebo to neumíš, ale pretty bad. To je jeden nehe. Look at that. To vypadá jak bobky. Nejsou to bobky, ale ještě musíte jako nejenom ten nehe, ale prostě i mezi těma vrstvama kůže. Nevím, jak se to bude. Anyways, nevím, co mám dělat, protože on, tenhle ten, prostě mňouká, jak kdybych ho měla zabíjet. Oba dva jsou na mě extrémně závěr. Did it hurt? I'm so sorry, musíme to dodělat, už jsme to dělali, budeme to dělat až za týden zase, takže it's chill. Anyways, ukážu vám, jaký používám, co děláš, to nebolí, teď jenom utírám, je to studený, já vím. Tak začneme těma horníma, you, I'm so sorry. Začneme těma horníma. Vidíte, jak tohle mám jako dát do vody, když tohle nedává ani ve vzduchu. Víte, co je nejlepší, když já koukám na filmy a u toho to dělám. Protože oni jsou takový jako v klidu, že si myslí, že jako nevnímám a oni jako jsou u toho takový vyrelaxovaný. A pak já je prostě vezmu a takhle jim začnu čistit ty drápky, protože oni koukají taky na film se mnou. Já když si pouštím jako na televizi něco,
tak oni koukají se mnou. And it's so cute. To nebolí. Já vám přísahám, že to nebolí. Prostě jenom se mu jako nechce. Oni jsou na mě extrémně závislí a to je hrozný, protože já nemůžu ani spát, já se snažím spát sama. Ne, Kivi. Máš to špinavý, ty prsty. Co jsi dělal? Jsem hloupé. Ty jsi něco udělal tady. No, ale že budu zase volat na veterinu. Boží, I love it. No, já nevím, co děláš furt. On má furt nějaký problémy, Kivi. A mě to je úplně líto prostě. On třeba mi schválně kadí vedle záchodu za gauč. Já vám to pak ukážu. On mi tam schválně kadí, protože prostě nemá dost pozornosti. Já vím, že mi řeknete, no, ale on má třeba problémy a nevíš o tom. On má problémy. Mentální. Nebo já nevím. Look at that. On má problémy. Ale prostě to nejde vyřešit hned, to prostě já má, on má dietu, všechno, na veterině to řešíme, všechno, no víte co. Tak já tě utřu celýho, jo? Já ti něco v pršku, potřebuješ to, jsi úplně špinavý. Sypneme ti mikinku, jo? A jsi nahatej. On nosí mikinu za prvý, aby mu nebyla zima, protože už začíná jakoby docela... Jak je podzim, tak začíná být už zima, nosí to a má dva, protože jsem je kupovala, nebo jsem je dostala o Weavingska. Mám to na Instagramu, jestli chcete podívat, mám je tam označený, tak aspoň uvidíte. Nejvíc má špinavý tady to, pod paží. A to nosí teda kvůli tomu, aby mu nebyla zima, ale taky to nosí kvůli tomu, aby mi tady nezaprasil všechny věci, protože oni se ty kočky prostě... mastěj, hodně. Tenhle ten naštěstí tolik jako úplně ne, jako ostatní, co jsem jako viděla a kamarádi měli, ale furt přece jenom prostě mastí se, tohle to je ono, to hnědý, jo. That's it. Ah. A nejvíc to má na břiše, takhle. Takže... Au! Vidíte to? To je prostě jenom záhyb, to není ani jako, že hovínko nebo nic. To je prostě jenom záhy. No, já ti musím umýt ty bobané, tvoje lokty, nebo já nevím, jak se tomu říká. Ono prostě, jak jsou ty kočky bez chlupů, tak jim jsou vidět všechny svaly, všechny kosti, všechno. Všechno je vidět. Prostě, teda samozřejmě, že jsou tlustý jako prase, že jo, ale naštěstí ty seš akorát, říkal veterinář. Veterinář říkal, že jsi zdravý. Takže než si pořídíte Sphinx, by the way, tohle je Sphinx, teda pokud nevíte, tohle ten je jako černej nebo šedej. Tak se připravte, že budete hodně čistit, jo? A mám tady dokonce na gauči takovej flek o něm. Tady. Ono to není moc vidět, já se to snažím čistit, ale je to prostě takový jako hněčí než zbytek gauče. No, co se dá dělat? Prostě to tak je. A mě to nějak extrémně jako nemá, ale pokud na to nejste ready, že bude potřebovat hodně se starat, jak mimino, tak don't get things. Kde máme Milo? Jdeme pro Milo. Milo se teďky zatím nenechá, takže tě budeme muset doumít. Omlouvám se. Moc se omlouvám, Kivi. Ty jsi prostě teďka ten obětní beránek, kde vám ukážu, jak se o něj starám. Hodně z vás mi třeba i psalo jako, o, to je chudák, ty se o něj neumíš vůbec starat, ale já se fakt snažím, guys. Já dělám, co můžu. Hele, koukejte. To jsou jejich ospalky, jo? To je síla. Dělám, co můžu, čtu články, chodím na veterinu, ptám se lidí, co mají Sphinx a všechno, ale každá kočka má svoji osobnost, extrémně svoji osobnost, takže jsou úplně každý jiný. Takhle, všichni jsou teda tuliví docela a hlavně hledají teplo, jak nemají to, tu pleť, ale počkej, utřu ti zadek. Asi dobrý pro dnešek, pro něj. Může to být lepší, ale můžu to udělat i zítra. Jdeme pro Majla. Takže tohle je moje první děťátko, který je na mě nejvíc závislý a je nejvíc žárlivý. A musím vám říct k tomu i storku. Musíme mu teda ustříhat taky nechtíky, nevím, jestli se zdejka nechá. Přijde mi, že je docela nastartovaný nějak, nevím. Bohužel ti musíme ostříhat drápky, OK? O, já nevím proč, ale tahle poza, kterou dělám, prostě jako kdybych držela Mimi, tak na ně nejvíc zabírá na stříhání nechtu. I don't understand. Ne, to zvládnem. To zvládnem. A na Majla vždycky funguje, když s ním mluvím. Že jako se nechá, když jako spolu máme konverzaci, že jo? Vedeme spolu konverzaci a uděláme nejdřív zadní drápky, jo? Protože ty nemáš rád, že jo? Tady má, ne, to zvládnem. A nebo ti mám zaspívat, jak ti stříháme drápky. Jo. Hele, to zvládneš, jo?
Love you, musíme ti zaspívat, abys tohle zvládl, ty seš tak hrozná princezna. Takže vám asi zaspívám tu storku. Můj přítel jednou jsem přijel na návštěvu, když už jsem měla Majla. A Majlo nikdy nebyl zvyklý, že někoho mám, i když jsem měla přítele dřív. Když přítel přiletěl na týden a... Ne. Dobrý, všechno je v klidu. Možná ani nechce, abych o něm mluvila. Když přiletěl přítel na týden, tak bohužel jsem nevěděla, jak to funguje. No a prostě jsem se bohužel moc nevěnovala Milovi, protože jsme nic nestíhali. On se fakt cítí. Protože jsme nic nestíhali, takže jsme se vraceli vždycky pozdě domů a odcházeli jsme brzo ráno. Takže prostě jsem se Milovi moc nevěnovala a to je všechno moje chyba. Já si to uvědomuju, že prostě jsem to měla dělat, ale I didn't know, okay, I know better now. Takže si myslím, že si spojil jakoby, že mu dávám málo pozornosti, když jsem s přítelem. Když přítel odletěl, tak Milo mi začal čurat na postel. No a od té doby mi začal čurat na postel, on ví, že to je špatně, ale kvůli tomu teďka už nesmí do ložnice bez mého dozoru. Takže když dávám pozor, že je na posteli a vím, že jde do té jeho čurací pozice značkovací, tak už tam nešmíš, že? Takže když odejdu z bytu, tak můžu být jenom tady v obýváku, v kuchyni a na balkoně, když není zima, že? Že mamka vám tady udělala síť, abyste si mohli hrát venku. Ale ne, vy jste si z té sítě udělali prolejzačku. Nebo to není jakoby síť, já vám to ukážu, čekejte. Tenhle tady je o tolik moc tulivější, jakože se pak nechá takhle nosit. Kiwi úplně ne. A koukejte, ladíme k sobě oblečení. Kiwi je takovej, že je rád, že může být rád. No, takže vám ukážu jejich domov. Chcete vidět, co mu taky nevadí? On je fakt takový flagmouš, koukejte. This is the best thing ever. Já vám ukážu, jak vypadalo jako miminko. Koukejte. A nebo tady. A nebo tady. They are so cute. Jakože on hrozně vyrost. On měl dřív úplně jiný obličej, mi přijde. Já ho mám dokonce i vytetovanýho na ruce. A takhle nejradši. Víte co, tak pojďme takhle. Jo? On takhle nejradši sedí, jak prostě mimino. Kdybych ho takhle nosila. Tak jo, tak vám ukážu všechno, co tu je. Protože mně přijde, že já spíš bydlím tady jako u nich. Já jsem totální služka, služebná, všechno. Pamatuju si, že jste mi psali, že chcete pár dva tohodle, ale jak vidíte, ještě to není hotový, protože můj táta nechce přijít. Ne, já to chápu, má i víc věcí na starosti, než mi jenom stavět dům pro kočky, ale tohle, tady to, co tady mám, tak to chci dát tady takhle na druhou stranu. A tady jsem jim dělala přece ten nový strom a oni ho úplně milujou. Trošku se o něj teda perou tady nahoře vždycky, kdo tam bude. A přemýšlela jsem, že jim teda koupím novej, možná se jmenuje kukání, myslím, nebo něco takového. Takže tohle mám a kouky tak to už rozdrbali tady nahoře. A furt se do toho cpou. A budu muset zase Kiwimu dát mikinu, protože kouky tak vypadá na hatě. Jsou prostě oni. To jsou prostě tyhle dva. A vy jste takový klasavci. No, to jsou moje holky, teda. Musou mít muži. A víte, co je nejhorší? Oni tady nikdy nejsou. Nikdy. Úplně to je zbytečný tady. Ah, no, co se dá dělat. Ah, hrozně mi přijde roztomilý, když tady takhle leží jak bochníky chleba, že mají ty že mají ty nožičky takhle to. Oni normálně nekoušou. Oh! Jesus Christ. Oni koušou jenom sebe navzájem. Ale jinak, they love me. Takže já vám ukážu rychle balkon. Takhle máme teda balkon, nechci vám moc ukazovat, kde bydlím, protože je soukromý. Tady mám takhle síť, jsem pro ně udělala, look at that. Je to prostě nějaká dratovaná síť jakoby z Baumaxu nebo něco, on to dělal táta. A prostě to je takhle jakože zadělaný, já vám to kážu. Takže prostě tady takhle na stranách to jako zadělaný je takhle jako nahoře. Tady taky, takhle to je pod tím udělaný. No, a není ti zima? A tady mají takhle škrábátko. Jo, a on hrozně rád skáče na tu fucking seat. Ukážeme, jak ty seš fakt jako blázen. Neukážeš jim to. Tady mají další škrábadlo a mají tam nějakého medvěda ze školy, co jsem vzala. A mají tady bordel. Jo, I'm so sorry. Momentálně tu mají bordel, protože je zima a já jsem líná to mít. Nebudu vám lhát. No, takže ukážu vám další hall, co tady pro ně mám. Mají reálně fontánu s vodou.
To je jako jejich nejvíc fancy věc, co mají. A teďka jsem jim dala najíst, protože je to špinavý, takže don't judge me, ok? Prostě mě nesuďte. Teďka momentálně jim dávám jenom granulky, protože mají oba dva průjem, protože prostě nevím, co jim je, ale nebojte, starám se o ně, dávám je na veterinu a takhle, takže se to snažíme vyřešit, ale ukážu vám ještě tady ty dva oblečky, co má, which they're so cute. Takže tohle teda chci dát na druhou stranu zdi, aby tady to bylo takový volnější a pak mi nedošlo, že já mám 1,50 m, ale můj přítel má 1,87 m, takže to bude nějak tady a podle mě by mu to mega vadilo, ale mně to nedošlo, takže to bude muset dát na druhou stranu. Tady mám pro ně další obleček, Stitch a Lilo, ne, Hot Tuketa, Stitch a Yoda, tohle to je Kiwiho a tady máme Shrečíka. A Shrek je Myla. A určitě jich budu kupovat mnohem víc, protože chci, aby měli celý svůj jakoby klozet. Budou mít celý svůj šuplík s oblečením a it's gonna be so cute. Milo, teď se jako angažuješ ke mně do videa, jo? Oni prostě vždycky se mnou jsou, když to zrovna nepotřebuju. Nebo jakoby já je potřebuju furt, ale jako you don't wanna be. Já třeba dělám práci do školy a přesně takhle, no. Mm-hmm. Jo, takhle mi přesně sedí na počítači a i na klávesnici a pak mi tam píše tu esej sám, ale nedává smysl. Tak, nandáme zase Kiwimu obleček, musím dát už Kiwiho vykastrovat, už je to too much, jak je nahatej, už má fakt velký hrozny a hlavně oni by se měli kastrovat teda v 8. měsíci a teďka moje 7, takže snad už příští měsíc. Vy milujete tu mikinu, ale když vám to nandávám, tak jste u toho jak fakt malí děti. Co dělá? Koukej, takhle. Takhle ti to nandám, šikula, no. Ježiš, já jsem ti to nandala v obráceně, já jsem matko. Počkej, a takhle to, takhle vezmu díru a vezmu jeho ručičku. It's okay. Tak. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Jdeme další díru. Já to dělám, aby ti nebyla zima, ty pako, a máš další ospalek. U těch Sphinx ty ospalky jsou fakt takový jako slizký. Takže musíte vyhodit, to ani nejde jako... Oni se mnoho tě povídají. Zatímco Milo, tak ten má takový jako suchý ospalky hnědý, takže ty se jako jenom otřou, nebo jako odloupnou. Jo, ukážu vám jejich záchody. Takže mají tady takhle podložku a mají tady takhle koš, kde vlastně dávám ty věci, kde to hrabu. A k tomu mají takhle pytlík a pak to vypadá takhle. A pak to jako vyhodíte jenom. A klidně vám to dám do linku, já mám jako Amazon storefront, takže tam si to můžete koupit, kdybyste chtěli. A mají tam i výplně těch jako pytlíčků. A tady ty záchůdky jsem našla na Alze a jsou fakt jako dobrý, jenom to jako vysunete. Jako kočkoli, tak to jsem předtím používala, takový ten červený Cat's Best. A teď chci zkusit tenhle ten novej, nějaký sensitive. Antibakteriální, tak třeba jim to jako zlepší. No, to je přesně ono, o čem mluvím, já vám to ukážu. To jsou přesně ty ospalky. Tady máte na zdech všude. See it? Yeah. Anyways, prostě tady mám tuhle podložku, kde když oni vyjdou, tak ten zbytek jako toho písku nebo toho kočkoletu tam jako spadne. A plánuju teda jim to hodit sem. Chci ještě pro ně udělat jako pár věcí, protože já vám říkám, já ty kočky miluju. Já bych pro ně umřela, ale vzhledem tomu, že s přítelem jako až se sem bude stěhovat, protože se bude stěhovat, tak budu přemysťovat tohleto jinam, protože přítel není moc jako na zvířata, protože nikdy zvíře neměl, takže na to není zvyklý, ale přemýšlela jsem, že bych vlastně to přemístila sem, to na jezení a i tutu a tady, jak je to zapojený vlastně do té zásuvky, tak to jako povedu takhle podél toho práhu. A dám to jako sem. Uvidíme, jak to zvládnou, že prostě, aby v té kuchyni moc jako nebyly, protože přítel nemá rád, že tady skáču jako na to. Moc nevím, jak to uděláme, až se třeba přesuneme a bude to kuchyň s obývákem, to bude, to vymyslíme potom asi. To je asi všechno, ptejte se určitě na otázky, odpovím vám je všechny v komentářích, tohle bude asi takový kratší videjko, protože co víc vám bych řekla o těch kočkách. A! Já vám o nich řeknu všechno a vlastně počkejte, tak to ještě nekončí video. Takže, Milo se narodil buď 14. nebo 16. září, musela bych se podívat do jeho pasu, ale on se narodil 16. září 2022, takže mu teďka nedávno před měsícem bylo rok. On miluje pusinky, je to fakt moje mimi, miluje, když ho nosím, nesnáší, když mu nedávám pozornost, když ho cpu jídlem, nebo když mu dám jídlo, tak se cpe, jak kdybych ho nikdy nenakrmila. A můj táta
mu pak vždycky dává jídlo navíc. A já říkám, ne, bude tlustej, protože doktor řekl, že je akorát, takže mu dávám dost jídla. Je hrozně mazlivý, strašně. A má velkou osobnost. Všichni mi kamarádi, co nemají rádi kočky, tak jeho mají rádi. A všichni říkají, že má hodně velkou osobnost, že je strašně takovej... Kivy, necháš mě mluvit? Má hrozně velkou osobnost, koukejte, prostě on vždycky kouká za účelem nějaký. Já nevím, jak to mám vysvětlit, ale on ví všechno, co dělá. Takže ví, že když mám doma kamarády a nevěnuju se mu a omylem nechám otevřenou ložnici, tak... A pak hnedka uteče, protože ví, že to je špatně. Jmenuje se teda Devon Rex, veď? Devon Rex, mega doporučuju chovatelku. Myslím, že to mám i na Instagramu ve výběrech, kde je Milo. I'm not sure, ale pokud, myslím, že to je facebooková skupina. Já vám to když tak dám do komentářů, pokud budete chtít a zkusím to jako pinnout. Já vím, že jako se nemají mít jako oblíbený děti, ale tohle je můj oblíbenec. Protože s ním se můžu fakt jako tulit. A prostě takhle spolu koukáme na filmy. Bohužel prostě nemůžu být celý den vždycky doma, takže tady ten pan žárlí. A pak mňouká, jak kdyby tady byly vraždy, takže chudáci sousedí, jo. Kiwi, tak ten na druhou stranu, ten je zase mega hodnej v tom, že nedělá bordel a nedělá věci na schvál, protože je podle mě úplně mimo. Kiwi neví vůbec, která bije. Kiwi se narodil na Valentína tenhle rok, takže mu budou za chvilku mu bude 8 měsíců, no. Takže můžeme konečně čopovat. Tady pán už je kastrovaný, tak je možná hodný, třeba tam ten se uklidní. Určitě napište komentáře a já vám je zodpovím všechny ohledně kočkách, co budu teda vědět. A doufám, že se vám video líbilo. Bylo trošku chaotický, jako vždy, ale proto třeba mě sledujete. Takže se mějte krásně a když se vám teda líbilo video, tak nezapomeňte na like. A odběr a samozřejmě zvoneček, aby vám nic neušlo, žádný video. A snažím se teďka postovat dvakrát týdně, dávám i shorts každý den, takže se těšte na hodně kontentu. A na Instagram i na TikTok postuju každý den skoro, většinou každý den, když to stíhám. Takže se těšte a see you guys later. Milo, koukej do kamery. Pa, pa.